vole. Natáčíš? Dělej. Já to pivo, Nebo jdou na na svůj kasy, ty blbé. Dělej, sedni tam. Kdo vůbec si nezajímá. Já nevím, co tam mám dělat první, jak tam prostě nevejdu do toho auta, si tam narvi. Natáčíš jí zepředu, aby šla vidět. Drž ten košík. Zkusím tam já jít. Počkejte, teď je nějaký pár. Počkejte, nikdo Ty jsi docela dost cukala? Dělej. Počkejte, nikdo jede. Já jsem větší než ona, že já jsem mám. Jenom to, já se pak budu třeba někam dát tu hlavu, že pak ji nedokážu spát. Dělejte ale. No tam se také nevejdeš. Ona ty tanka. Prosím, moje rameno. Já jsem se počurala. No tak teď já jo. Počkej, já tam jdu. Pocit, že já tam vlezu. Fuj. Dělejte, ale já potřebuji nakoupit. Já bych potřebovala na